Dobrý den, moje jméno je Martin Švec a v návodu si ukážeme, jak stáhnout, nainstalovat a provést základní nastavení komunikátorů Microsoft Link Online. Do e-mailu nebo z jiného zdroje jsme dostali naše přihlašovací jméno a dočasné heslo a dále adresu portálu, na kterém můžeme provést nastavení naší aplikace a stáhnout potřebné instalační soubory. Adresa portálu je portal.microsoftonline.com. Takže zadáním této adresy do webového prohlížeče nebo kliknutím na odkaz v linku se nám načte přihlašovací stránka do portálu, zadáme naše přihlašovací jméno, dočasné heslo a zadržením položky zapamatovat uživatele. Docílíme to, že nebudeme muset opětovně zadávat uživatelské jméno, zadržením položky přihlásit, položky zůstat přihlášen, docílíme to, že nebudeme muset zadávat přihlašovací heslo při dalším používání portálu. Klikneme na položku přihlásit, systém si vyžádá vytvoření nového hesla, to znamená do části staré heslo, zadáme naše dočasné heslo, do části nové heslo a potvrďte nové heslo, zadáme naše nově vytvořené heslo, které musí mít minimálně 8 až 16 znaků a musí obsahovat velké i malé písmena a číslice, případně znaky. Stiskneme na tlačítko Vložit. Systém si vyžádá přihlášení pod novým přihlašovacím jménem, to znamená, zadáme naše nově vytvořené přihlašovací jméno. A dostáváme se do portálu, kde můžeme spravovat naše služby a stahovat instalační soubory. V pravé části klikneme na položku ke stažení. A předtím, než začneme stahovat instalační soubory, zjistíme, jaká je verze našeho operačního systému. To uděláme tak, že klikneme na ponuku Start pravým tlačítkem na tento počítač, vlastnosti a v části systém vidím, že můj operační systém je 64-bitový. Přesunu se zpátky do portálu. Aplikace Microsoft Link je podporovaná na operačních systémech Windows 7, Windows Vista, Windows XP s nainstalovaným Service Pack 3. Podívejme se v portálu na položku 2 instalace aplikace Microsoft Link. Vybereme 64-bitovou verzi zadržením a klikneme na tlačítko nainstalovat. Webový prohlížeč nám nabídne stažení souboru, takže stáhneme soubor a po jeho stažení soubor spustíme. Instalátor se ptá, kam má aplikaci nainstalovat, klikneme na položku na tlačítko nainstalovat, dále zrušíme zadržení a spuštění aplikace Link po její nainstalování, protože budeme aplikaci Link ještě konfigurovat konfiguračním souborem, který si stáhneme. Stiskneme na tlačítko zavřít. Pokud jsme zapomněli zrušit zadržení aplikaci, můžeme vypnout a v liště napravo od ponuky Start a vidíme ikonu aplikace Link, klikneme na ní pravým tlačítkem a vybereme možnost konec. A jsme zpátky v servisním portálu. Podíváme se do položky 3, nastavení a konfigurace aplikací systému Office. Klikneme na tlačítko nainstalovat, spustit aplikaci a systém po nás požaduje zadání našeho jména, našeho nově vytvořeného hesla a zatrhneme možnosti pamatuj si moje jméno a zůstanu přihlášen. Stisknu tlačítko přihlásit, systém nakonfiguruje nebo systém najde aplikace, které se nacházejí v počítači a zeptá se mě. Takže já zatáhnu, nastavu můj Microsoft Link. V případě, že mám v počítači nainstalovaný Microsoft Office Outlook a zadržením této možnosti docílím to, že se do Outlooku doinstaluje add-on, pomocí kterého budu moct z Outlooku telefonovat přes Link,
vytvářet online schůzky pomocí Outlook schůzek, videokonference a tak dále. Takže pro náš případ nechám zadržené Microsoft link a stisknu pokračovat, souhlasím se Service Agreement a vidím, že konfigurace Microsoft link proběhla v pořádku, stisknu tlačítko dokončit. Následně spustím poprvé mou aplikaci Link. To udělám tak, že v ponuce Start kliknu na možnost všechny programy a najdu Microsoft Link 2010. A vidím tady taky položky Microsoft Office 365. Kliknutím na tuto položku se mi otevře portál, v případě, že si nepamatuju adresu portal.microsoftonline.cz. To znamená, pro náš případ prvního spuštění aplikace Link kliknu na Microsoft Link 2010. A jsem požadován, abych zadal mé přihlašovací jméno poprvýkrát, mé heslo, zatrhnu, položit mé heslo a stisknu možnost přihlásit se. Aplikace Link se spustila, jsem přihlášen a můžu přidávat kontakty, s kterými chci pomocí této aplikace komunikovat. Ideálně zadaním celé e-mailové adresy, vyhledám kontakt, podržím myš nad kontaktem, kliknu na plus a můžu tento kontakt zařadit mezi mé stávající skupiny nebo vytvořit novou skupinu. A po tomto úkonu přijde informace uživateli, kterého si chci přidat do seznamu, jestli si chce mě přidat taky do svého seznamu kontaktu. V případě, že přijme tento požadavek, a budu vidět stavy tohoto uživatele nebo stavy jeho aplikace Link v mém seznamu kontaktu. Pro vysvětlení, pokud je vedle obrázku část bílá, znamená to, že aplikaci Link uživatel nemá spuštěnou nebo nepřijal a mou pozvánku přidání do seznamu kontaktu. Pokud aplikaci Link spuštěnou má, vidím některý ze stavajících barevných schémat, online, zaneprázdněn a tak dále. Pokud tedy má uživatel spuštěnou aplikaci Link, můžu s tímto uživatelem telefonovat přes Link, dělat videokonference a využívat ostatní funkce, jako například četování pomocí rychlých zpráv. Můžu uživateli odeslat e-mail, i pokud si mě nepřidal do seznamu kontaktu nebo nemá spuštěnou aplikaci Link. Děkuji za pozornost. Pokud máte dotazy ohledně nastavování služeb Office 365, přidejte si do své aplikace link adresu martin.svec/office365 pro firmy.cz.